Milí diváci, vítám vás u videa, ve kterém hodlám šířit galaktická moudra a přemítat nad smrtelností chrousta. Opravdu nikoli nad nesmrtelností, ale nad smrtelností chrousta. Mám před sebou dlouhou cestu, tak proč ten čas nevyužít? Takže vítám vás u dalšího vlogu z auta. To, že jsem teď ve studiu, toho si nevšímejte, protože za chviličku se ocitneme ve voze a vy budete koukat místo na můj obličej, budete koukat na silnici. Samozřejmě silnici sledovat nemusíte, takže stačí sklepnout přehlávač a poslouchat můj hlas, který se bude zaobírat následujícími tématy. Jedno z těch témat bude diabetes mellitus, neboli cukrovka, a druhé téma bude infarkt myokardu, čili srdeční příhoda. Já vím, že vydá s takovými to tématy na mém kanále nečekáte a pravděpodobně vás to vůbec nezajímá, ale dejte tomu šanci, protože dozvíte se něco zajímavého a možná se dozvíte něco, co vám v budoucnu třeba zachrání život. Takže do zřečí a pokračujeme v krasojízdě. Eh, tak pokusím se vás obeznámit, nechci říkat poučit, obeznámením s tím, co je to cukrovka, jaké má projevy a jak k ní můžete přijít, a když už k ní přijdete, tedy jak se s tím vyrovnat, jak to vlastně funguje, respektive nefunguje. A pak vám povím také něco o infarktu, to znamená o selhání srdečního svalu, opět jak k tomu dochází, proč k tomu dochází a co dělat, když k tomu dojde. Takže co se stalo za poslední zhruba rok a proč se to stalo? Zhruba před tím rokem jsem začal strašně moc rychle tlousnout a nešlo to nějak zastavit, prostě byl jsem z toho úplně nešťastný, takže jsem se rozhodl, že udělám radikální změnu a nasadím krutopřísnou dietu, bezcukrovou dietu, čili že vyloučím ze své potravy všechno, co obsahuje cukr nebo sacharidy v jakékoliv podobě. Ono to samozřejmě úplně nejde, protože skoro, skoro opravdu všechno v sobě nějaký cukr má. Co v sobě cukr nemá je maso a třeba salátová okurka to znamená určité druhy zeleniny v sobě nemají cukr jinak všechno v sobě cukr má včetně papriky ta v sobě má cukr mrkev má hodně cukru červená řepa má úplně šíleně moc cukru, jo? takže prostě ani ta zelenina vás nezachrání. Nemluvím o ovoci, protože to je jasný, že ovoce je sladký, čili v sobě obsahuje cukr. Takže co jsem udělal, vyloučil jsem vlastně z přílohy, přestal jsem míst ovoce, přestal jsem míst jakýkoliv sladkosti. Já jsem je teda nejet ani předtím, jo? ani předtím jsem nepil slazený nápoje a přesto jsem tloustnul, takže prostě říkal jsem, když jakoby Teď vynechávám sladké a stejně tloustnu, tak vynechám sladké a cukr úplně. V čom je cukr? Jsou třeba knedlíky. Bramborový knedlík obsahuje 6000 kalorií, což je prostě zásoba cukru na tři dny. Jo? Takže když si dáte jakoby jídlo, knedlové pso zelo, s bramborovým knedlíkem, tak pak byste měli dva dny hladovět, jo? protože prostě máte zásoby cukru na tři dny. Nebo sacharidů, teda bych použila přesnější termín. Takže říkám, vy vynechal jsem přílohy, slazený nápoj jsem nepil už předtím, takže ty jsem vynechal taky, respektive už byly vynechány, sladkosti, čokolády, dortíky a takový to jsem taky ne, takže v pohodě. A jel jsem režim, tělo nedostává cukr, tudíž nemůže ho ukládat do tuků. A protože mám cukrovku typ B nebo typ 2, diabetes mellitus, to znamená, že moje tělo produkuje málo inzulínu, čili beru prášek, Metformin, který povzbuzuje slinivku k tomu, aby produkovala více inzulínu a zároveň nějak pomáhá těm buňkám, oni mají rezistenci vůči inzulínu, takže jim jako pomáhá tu rezistenci snižovat. Takže ten cukr, který je v té krvi, s pomocí toho uměle vyrobeného, nebo, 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 není uměle vyrobený, je vyrobený přirozenou cestou, ale jakoby je uměle teda navýšený, tak se dostává do těch svalů, svaly ho můžou zpracovat, čili svaly fungují, vy fungujete. Nicméně, protože tělo zpracovává ten cukr špatně, tak vlastně ta hladina toho cukru v krvi se zvedá a aby právě se zase snížila, tak se bere jiný prášek, v mém případě glikláda, která vlastně způsobuje, že ten cukr odejde z těla, já nevím, jestli zmočí nebo kudy, a tím pádem se ta hladina toho cukru udržuje v těch mezích, kdy se považuje člověk za zdravého nebo v mém případě vykompenzovaného. To znamená, jste někde mezi 3,5 až 5,9 v tomto rozsahu. Tělo funguje normálně, když máte míň, upadáte do komatu, protože prostě tělo nefunguje, protože máte málo cukru. Když máte přes 5,9, tak máte zvýšenou hladinu cukru a pro změnu upadáte do komatu, což je zase ale hyper. Jo, hyper, protože máte moc. Takže vlastně v oboje je špatně a musíte se udržovat v těch mezích. U těch diabetiků, kteří mají cukrovku typu 2, se to dělá těma práškama. U diabetiků, kteří mají cukrovku ten typ 1, to znamená, jejich slinivka vůbec neprodukuje inzulín, tak si musí inzulín píchat, čili si ho do těla vpravují umělé a píchají si tedy inzulín e, takzvaný s krátkodobým účinkem a potom s dlouhodobým účinkem. Díká se tomu nějaký jaký noční inzulín. Prostě dva druhy inzulínu. A pícháte se nám čtyřikrát denně, což není nic příjemného. Ale prostě funguje to, jste vykompenzovaný, přežíváte, neumíráte, to je důležité. Takže takhle funguje ta cukrovka. Co se děje, když nefunguje? Když nejste vykompenzovaný, když nevíte, že máte cukrovku, tak vám nebude klesat cukr, naopak vám vyletí nahoru, protože tělo neví, respektive neumí ho zpracovat, neumí ho dostat do buněk svalových takže ho má v krvi a projevuje se to tak, že ze začátku tloustnete, protože když má tělo nadbytek cukru, tak co s ním udělá? No, udělá z něj zásoby tukový, jenomže po určitý době to tělo zjistí, že vlastně nemá energii z cukru, takže začne považovat ten stav, že nemáte v těle cukr a v tom okamžiku začne odbourávat tuky a získávat energii z tuků. Je to jiná energie než z těch cukrů. To znamená, že svaly dostanou to, co potřebují, takže fungují, ale protože je to jiná, slabší jakoby energie, tak ty svaly nefungují úplně dobře. Jo, to znamená, rychle se unavíte, nemáte sílu a tak dále. Druhý jakoby, projev toho odbourávání tuků je, že Odbouráváním tuku vznikají toxické odpadní látky, to znamená látky, které otravují organismus. E, to zná jedy. Jo, takže vy vlastně e, tím, že hubnete, které odbourávají se tuky, tak samozřejmě hubnete, tak zároveň se otravujete a zároveň ty svaly dostávají tu energii, která jim moc nepomáhá, takže je to všechno úplně špatně. A vy tohle to samozřejmě nemusíte ze začátku vůbec vědět, ale ten stav se velice rychle zhoršuje, to znamená, že máte cukrovku měsíc a už jste ve stavu na umření, jo? to znamená, že už opravdu na sobě pozorujete, že to není v pořádku. Další projev toho, že máte vysokou hladinu cukru, je ten, že tělo neví, co s tím cukrem, tak ho vylučuje prostě spolu s močí. To znamená, že furt čuráte a následkem čehož máte šílenou řízení, takže furt pijete, takže se změníte v průtokový ohřívač. A to je jako takový první příznak, že něco není v pořádku a že to asi bude ta cukrovka. Prostě velká žízeň a časté močení máte cukrovku na 99%. Je to jasný, jo? No a samozřejmě, že močová trubice, která je plná sladké moči, protože ten cukr, jako, když odchází, tak on se nijak nemění, on prostě je tak, jak je. Takže vlastně to je ideální místo pro různé breberky, protože co mají? Mají teplo, mají vlhko a mají cukr, mají co jíst, takže jako se jim daří, že jo? takže vlastně okamžitě máte nějaký problémy jakoby s mykózama a podobně. Zdá se to řešit samozřejmě nějakými mastičkami, že jo, ale to není trvalé řešení. Trvalé řešení je vykompenzovat cukrovku, ale vy to třeba v tu chvíli nevíte, takže prostě svědí vás jakoby na konci té močové trubice. A když jste muž, tak na bimbáskovi, když jste žena, tak na kundičce, že jo prostě vás to tam svědí mazáním to můžete sice jakoby tedy vyléčit uvozovka, ale musíte to mazat furt, protože to samozřejmě okamžitě vrací že jo? takže to není řešení a já jenom chci říct, že tohle to jsou ty projevy, které vlastně máte když nemáte tu cukrovku kompenzovanou On je to neléčitelná nemoc takže jakoby léčená cukrovka není vlastně léčená je, je jenom kompenzovaná a jakmile vlastně jste vykompenzovaní, to znamená, že doktoři zjistějí, jak moc nefunguje ta slinivka, kolik tedy vám mají dát prášku, nebo že nefunguje vůbec, tak kolik vám mají předepsat toho inzulínu, kolik jednotek si pícháte, tak vlastně jakmile se vykompenzujete, tak všechno tohle to pomine a jste zase v pořádku a můžete fungovat, akorát jste už hold doživotně odkázaný na to, že buď berete prášky, nebo si pícháte inzulín. Není to žádné neštěstí, dá se s tím žít, já jsem takhle od roku 2010 a jakoby nemám s tím žádný problém. Jediný problém je, že prostě tím, jak se mi ta cukrovka vlastně zhoršuje, tak nevím, prostě jsem tloustnul, tloustnul a strašně mi to vadilo, až jsem se dostal do situace, že už se to prostě nedalo, já už jsem nevěděl, jestli mám ležet na levém boku, na pravém boku, na zádech vůbec, protože to máte, jak když máte na břiše medicimbál, pokud nevíte, co to je, tak je to takový ten velký, těžký, tvrdý míč. Takhle nějak mi fungoval ten můj pupek obrovský, teda respektive překážel. A tak jsem se rozhodl, že teda s tím něco udělám a nasadil jsem tedy tu dietu, kdy jsem přestal přijímat cukry v potravě. Tím pádem tělo muselo šahnout do tuků a já jsem začal hubnout. Je to tak, že asi měsíc máte zásobu v játrech je prostě cukr a asi měsíc vám vydrží. To znamená, že i když nasadíte, já nevím, hladovku, tak měsíc furt nic se neděje, protože to tělo prostě má ty zásoby a je schopný jakoby ten výpadek takhle pokryt. Pak když už teda nemá ani ty zásoby, tak teprve začne hubnout, respektive šáhne do tuků, to znamená odbourávat tuky, získávat energii z nich a hubnout. No a teďko já jsem takhle hubnul asi zhruba do prázdnin, šlo to pomalu, protože samozřejmě nedokážete nejíst cukr. Prostě občas si vemete nějaký to ovoce, protože potřebujete vitamíny, občas si vemete nějakou jinou zeleninu, protože potřebujete i ty vlákniny, občas si dáte k jídlu nějakou přílohu, protože prostě samotný maso to se prostě nedá většině jíst. Takže to tělo ten cukr jakoby má, takže nemá důvod jakoby nějakým způsobem radikálně odbourávat ty tuky a, a rychle hubnout. Zhruba do prátin jsem hubnul pomalu a pak už jsem to nebyl schopný vydržet, Prostě toto se nedá jako to tělo se, ten mozek blázní, prostě máte úplně šílenou, nezvladatelnou chuť na sladký a i když máte sebepevnější vůli, tak prostě je to opravdu šílené to, to vydržet, takže se to nedá vydržet. Nicméně, já tím, že mám tu cukrovku a bral jsem tu glikládu, tak tím, jak jsem skoro nejet cukr, tak mi klesala hladina příliš nízko, takže jsem tu glikládu přestal jíst, čím jsem vlastně přestal uměle snižovat hladinu cukru. Měl jsem na jenom tu přirozenou hladinu cukru a bylo to v pohodě, až do okamžiku, než jsem začal hřešit, kdy prostě tím, že jsem teda nebral glykládu, se to nesnižovalo, tím, že jsem hřešil, tak samozřejmě cukr šel nahoru. Ale já jsem přesto hubnul dál. Tak jsem si říkal, jo, tak hřeším málo, je to perfektní. A e, jel jsem dál tenhle ten režim, kdy teda jako omezuju ty cukry, omezuju to sladký, co to dá, ale občas si zahřeším. E, já jsem nehřešil, než bych sežral dort nebo kilo čokolády. Já jsem řešil stylem, že jsem si koupil e, dužinu, nápoj vlastně, který je vyrobený z drceného ovoce. Je to plný vlákniny, plný vitaminů, ale bohužel i toho přírodního cukru, co v tom ovoci je, takže jsem to bral tak, že teda piju ovocný cukr, ale nepiju ho na hektolitry, že jo? takže by to nemělo tolik vadit. No a ke konci prázdnin jsem měl všechny příznaky nekompenzované cukrovky. To znamená obrovskou žízeň, neustálé močení, Svědění na bimbasovi. Jo, bylo jasný, že to je špatně. A já jsem už věděl, protože jsem to jednou prožil, že to je prostě to, ta ne nekompenzovaná cukrovka. A já jsem si asi vzal tu glikládu, začal jsem zase brát prášky na cukrovku úplně normálně. A ono se to nezlepšilo. Furcem prudce hubnul, nezdravě až byl jsem takový ten přivotrávený, protože prostě, když se odbourává ten tuk, vznikají ty toxické látky. V tomhle případě se odbourával tuk strašně moc rychle, ve velké množství, takže těch jedovatých látek v té krvi bylo hodně, takže jsem byl takový přivotrávený, jako malátný, nebylo to úplně ono. Ale furt funguje, není to tak, že byste byli jako neschopný práce, nebo tohle nemyslelo vám to. Ne, furt fungujete, akorát, že jste prostě takový jako jak, jak, když vylezete z plynové komory, prostě, jo, jako trošku. Ale nejste svetovaný nic, prostě jenom, jenom jako byste trošku, jak, já jak bych to popsal, no prostě není vám dobře, není to komfortní, jo, ale, ale fungujete furt, akorát prostě vám není příjemně. No a říkal jsem si, jo, musím zajít do diaporadny, protože tady to je jako něco, něco hodně špatně, jo, ale protože začal školní rok, kdy mám nejvíc práce, tak jsem to furt odkládal, odkládal, až mě najednou kleplo. Co se tedy stalo? Měl jsem infarkt, neklepla mě Pepka, ale srdeční příhodu jsem měl a teď jak k tomu došlo, nebo proč k tomu došlo. Takže samozřejmě, když vás potká infarkt, tak to znamená, že vám nefunguje srdce, jste v ohrožení života a samozřejmě se to musí řešit, nejlépe okamžitě, to znamená vůbec to neodkládat, nepřemýšlet nad tím, jestli to přejde, nepřejde, ne, jakmile máte ty příznaky, to si najdete příznaky infarktu, tak jako jakmile máte nepodceňovat, když vám teda je přes 50 nebo přes 40, už vlastně zavolat sanitku, rychlou záchrannou pomoc. A i kdyby, kdyby to byl falešný poplach, protože je to lepší, než když skončíte prostě pod kytičkama. jo? Takže nepodceňovat. No a mě začalo bolet na prsou, nepřestávalo to, takže eh, po dvou minutách když se to furt zhoršilo. Říkám, hele, to je špatný. Zavolali jsme sanitku, skončil jsem v nemocnici pomocí nějaký tí kanely, nebo já nevím, co to je. Prostě píchli mě do nohy, do, do stehna, kde je nějaká tepna. Tou tepnou pomocí nějakého drátku mi strčili do srdce nebo do té tepny, která zásobuje srdce, takovou spirálku, tomu se říká sten, a tím rozšířili tu ucpanou tepnu, díky které se neprokrvovalo tedy část toho srdce, ten zadní, v tomhle případě tedy zadní sval, a to srdce blblo, kalib, jakoby kolabovalo že jo, a tak dále, ne, nefungoval úplně dobře ten krevní oběh. to prostě klasický infarkt. Jo? A tímhle tím vlastně mi to vyspravili. A protože další dvě tepny, které zásobují srdce, byly ucpané na 75%, tak mi je vyspravili taky. Takže od té doby jsem byl jakoby opravený, když to řeknu zjednodušeně a najednou jsem se cítil o 20 let mladší prostě čerej, čilej jako rybička, všechny takové ty únavy a tohle najednou zmizelo a to. E, ono to nebylo jenom tímhle, samozřejmě to bylo i tím, že doktoři zjistili, že mám vysokou hladinu cukru, takže do mě na, dali inzulín, napíchali mě inzulínem, ten mi tu hladinu zase snížil na normální hodnoty a protože to je ten píchaný inzulín, tak funguje líp než ten vyráběný, stojí nemocný clenivky, čili i se dostává líp do svalů, a v tom okamžiku vlastně svaly začnou fungovat a teď si představte tedy, že vám funguje krevní oběh a fungují vám svaly, což vám doteďka nefungovalo, jenom jste to nevěděli úplně nebo tušili jste to, že jo, ale, a, takže ožijete a opravdu o 20 let mladší. Co je špatný, co, co, co se stalo je to, že já jsem tím režimem e, hubnoucím vlastně schodil pár kilo a pak najednou jsem schodil strašně moc kilo a ve výsledku to bylo 30 kilo dolů, což je úžasný. Jenomže to byla vlastně by ta nerozpoznaná cukrovka, kdy tělo teda zoufale potřebovalo energii, tak šahlo do tuků. No a jimže jakmile do vás naperou inzulín, tak vy máte v krevním oběhu šíleně moc cukru, a tělo zjistí, že najednou ho umí zpracovávat, tak se přepne do přesně opačného režimu a všechen ten cukr, co je v té krvi, zpátky uloží do tuků. Nedá se tomu nějak zabránit, takže okamžitě 20 kg nahoru, jako když význe. Ono kromě toho teda, že je to 20 kg tuků. Ono to není 20 kg tuků. Ono je to i tak, že tím, jak máte tu většinou žízeň a furt chodíte čůra, tak se odvodňujete. Takže vy ztratíte spoustu jakoby minerálních látek a spoustu vody, takže e, vlastně ono se vám všechno vrátí zpátky, takže z těch 20 kg je třeba 15 kg tuků a 5 kg nebo 7 kg vody. Jo, takže já jsem sice 30 kg schodil, ale zase jsem 20 kg nabral, takže dobře, jsem furt minus 10, takže to je perfektní, ale na druhou stranu jako e, trošku to zamrzí. No ale dobře, důležitý je, že jsem hubenější a že jsem tu příhodu srdeční přežil, protože ten kardiolog v té nemocnici mi říkal, že spousta lidí úplně zbytečně zemře na infarkt, ačkoliv mají v kapse mobilní telefon a můžou si tu rychlou záchranou pomoc přivolat, protože to podceněj. Takže infarkt je jedna z nejčastějších příčin úmrtí. Jo, samozřejmě, že lidi umírají na spoustu věcí, na úrazy, na nemoci a tak dále, ale jako infarkt bohužel tedy dominuje. To znamená pro mě a pro vás nepodceňovat. Jestliže nejste zrovna nejmladší, tak určitě nepodceňujte příznaky infarktu a je lepší, jak jsem již říkal, zavolat sanitku a aby to byl falešný poprach, poplach, než nezavolat sanitku a skončit někde na krchově. Samozřejmě jsem se ptal, jak vlastně došlo k tomu, že se mi ucpaly tepny, jak je to možné, jak k tomu došlo a proč k tomu došlo. Když vlastně zhruba od roku 2010 mám zdravou životosprávu, protože v té době mi objevili cukrovku a od té doby já se prostě musím hlídat, takže žiju zdravě, zdravěji rozhodně tedy než předtím a přesto se tohle to stalo. Takže dozvěděl jsem se následující. Jednak od tohohle kardiologa a jednak potom od kardioložky, které teď už budu chodit až do konce života. Krevní oběh je jakoby koncipován, nebo prostě příroda ho vyvinula tak, že se vlastně trvalé zanáší nějakými usazeninami a na těch cévách se usazují nějaké ty usazeniny. Jejichž původcem je vlastně cholesterol. A i když máte cholesterol v pořádku, tak přesto tam ty usazeniny vznikají a ty cévy se postupně ucpávají, až se ucpou úplně. U normálního, zdravého, naprosto dokonale fungujícího člověka toto nastane třeba po sto letech života. To už je ten člověk dávno mrtvý, takže vlastně on nezemře na to, že by se mu zacpali cévy a nastal ten infarkt. U člověka, který není zdravý, je tento proces rychlejší, u člověka, který to prasí, že jo, žere tuční a má vysoký cholesterol a tak dále, tak samozřejmě ten proces je ještě rychlejší. No a úplně nejrychlejší proces je u člověka, který má cukrovku a nemá ji vykompenzovanou, což byl přesně ten můj případ. Takže mě za tři měsíce zhruba, ne, já říkám nějak ty prázdniny, to zná červené crpen, září, říkám plus minus tři měsíce, tak tři měsíce stačily k tomu, aby se mi ucpaly tepny, které vedou k srdci nebo při ucpaly. A je teda vidět, že to nastává pak velice rychle. Takže člověk, který má cukrovku nevykompenzovanou, tak u něj dochází velice rychle právě k tomu kornátění tepen, čili k tomu jejich ucpávání. Ale on se to netýká jenom tepen, on se to týká vůbec všech cév, kde je prostě proudí ta krev, protože prostě ty usazeniny se tam tvoří. To, že jsem dostal infarkt, pro mě bylo velké překvapení. Já jsem sice jakoby od malička počítal s tím, že jelikož otec mé matky zemřel na srdeční příhodu, když mu bylo 50, její bratr Čili můj strýc zemřel na srdeční příhodu, když mu bylo 50. Můj otec zemřel na srdeční příhodu, když mu teda bylo 73. Takže jsem počítal s tím, nebo nějakým způsobem bral na vědomí, že tohle máme v rodině, a čili, že mi něco takového hrozí. E, nicméně od 40. roku věku mě doktorka prostě řekla: "Máš je vám 40 teď teďka budete každý rok chodit na preventivní kontrolu a od té doby jsem teda chodil na preventivní kontroly, kde mě kontrolovali srdce, plíce. To znamená rengen srdce, EKG, rengen plic. A zjišťovalo se nebo hlídalo se, jestli je tam všechno v pořádku. A já jsem se právě vždycky ptal té doktorky, helejte, jako už je mi 50, všichni v 50 umřeli, tak jako jak na tom jsem a ona říkala, všechno v pořádku, nic tam nemáte, žádný nález. Jo, takže já jsem byl jakoby v klidu. A pak stačili pouhé tři měsíce jakoby s tou cukrovkou nekompenzovanou a najednou srdeční příhoda a jenom díky rychlé záchranné pomoci vlastně jsem to přežil. Respektive ono bych to možná přežil, i kdybych ji nezavolal, i když to je otázka, protože nabrali mě do sanitky, odvezli do nemocnice a ještě předtím, než jsem šel na ten operační sál, tak se mi ta, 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 ta ucpaná, nebo přicpaná tepna otevřela a mě se ulevilo a byl jsem zase jako v pořádku, přestalo mě bolet na prsou a cítil jsem se jako dobře. Nicméně byla jenom otázka času, kdy se to znova ucpe pak ještě může nastat ta věc, že to, to co tam způsobí to, to zúžení, že se třeba odlomí kousíček a e, každý, do trošku jako rozumí, tak ví, že když v krevním oběhu je něco, co tam nepatří, tak že to může něco ucpat a v tom okamžiku tam se nedostává krev a ta věc vám odumře. Když je to mozek, máte mozkovou příhodu může vám takhle vodu mřít jako ochabnout ruka, prsty na nohou, cokoliv, jo? takže tohle rozhodně jako nepodceňovat a i když třeba to vypadá, že už vás to přešlo a že je to v pořádku, tak berte to tak, byl to první příznak a určitě je to potřeba okamžitě řešit, ne odkládat, ale opravdu okamžitě řešit. Tak a teď už víte, jak se projevuje cukrovka a jak dochází k infarktu, respektive k jednomu z druhů infarktu. Co se vám ještě neřekl, jak se může stát, že dostanete cukrovku, že vlastně vaše tělo přestane umět zpracovávat cukr. Takové ty řeči jako neje sladký, budeš cukrovku, to je úplný nesmysl. Cukrovka není o tom, že jíte sladký a z toho dostanete cukrovku. Cukrovka se jmenuje cukrovka proto, protože tělo neumí zpracovávat cukr a máte vysokou hladinu cukru. A to, že tělo neumí zpracovávat cukr, může mít mnoho různých příčin. A co já vím, tak jedna z těch příčin je, že vám imunitní systém léčí nebo se pokouší zabít nějaký zánět, který máte v těle. Dlouhodobě neléčený zánět a tento, ten imunitní systém s tím vlastně bojuje, takže on zesiluje ten svůj účinek, aby zabil ty breberky, který tam nemají co dělat. A ten imunitní systém vlastně tím, jak se pokouší zabít ten zánět, tak ta citlivá slinivka je vlastně tím imunitním systémem přizabitá nebo zabita úplně to znamená, přestane fungovat, přestane produkovat inzulín, buď vůbec, ne, nebo ho produkuje nedostatečně. A v tom okamžiku tělo neumí zpracovávat cukr, se které neumí se ten cukr dostat do svalů, zvedá se vám hladina cukru v krvi a máte cukrovku. Jo, takže není to o tom, že jíte sladký, je to o tom, že nemáte léčený zánět. Tchyně měla palec na noze, jí jakoby zarůstal lehet, hniselo jí to tam několik let, výsledek cukrovka. Já jsem měl paradentozu, což není nic jiného než zánět dásní, e, furt e, jakoby nebyl způsob, jak se toho zbavit, e, doktorka nakonec řekla, všechny zuby musí ven, já jsem řekl, no to v žádném případě, a pak už to bylo v takovém stavu, že mi vlastně zdásní tekl hni trvalé, to bylo prostě úplně šílený a výsledkem cukrovka. Jo, Takže tohle je způsob, který znám, o kterém vím, že funguje, respektive funguje to, že imunitní systém bojící s cezánětem zabije, zabije slinivku. No, jestli existují další způsoby, jak si přivodit cukrovku, to nevím. To jsem neskoumal, protože prostě říkám ze své vlastní zkušenosti znám jenom tenhle. Takže pokud máte zánět, trvá to další dobu. Rozhodně řešit s lékařem nějaký způsob, jak se toho zbavit, protože je to nejlepší způsob, jak si přivodit cukrovku a být do konce života, buď na prášcích nebo na inzulínu. A to určitě nechcete. Tak, já myslím, že pro dnešek už toho bylo až až, že máte hlavu jak pátrací balón. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo, že jste zase o něco chytřejší, že jsem vás moc nevyděsil, protože nebylo to cílem, bylo cílem bylo vás poučit, seznámit s těmito okolnostmi a těším se s vámi na viděnou někdy příště u videa, určitě na úplně jiné téma. Naschledanou a mějte se krásně!